Zdravím všechny hráči a hráčky a vítejte u neobvyklého, tak trošku speciálního a srandovního videa. Není to nic plánovaného. Já vlastně jenom se mi tady asi půl roku už doma válí webka a já jsem se až dneska rozhodl, že ji teda zapojím a vozkouším. A vlastně k té webce, že jo, je nějaký takový ten program, který vám různě deformuje a mění ten obličej jako v takových těch speciálních zrcadlech. A mně to přišlo šíleně vtipný a napadla mě taková speciální výzva nebo challenge, vlastně pokusit se nesmát tomu, jak vypadám v těch speciálních efektech, což ono to možná vypadá jednoduše, ale věřte mi, že to jednoduchý není, protože já jsem člověk, vy to jistě víte, co mě sledujete, že se směju snad úplně všemu, já se směju i tomu, čemu bych se smát neměl, pamatuju si, že snad na základce vždycky, když jsem byl v ředitelně nebo v nějaký sborovně kvůli poznámce, takže měl bych být smutný brečet, ale já se tam všem smál do obličeje a vždycky jsem těch poznámek dostal mnohem víc kvůli tomu, že jsem se všem smál, takže dneska udělám takovouhle výzvu. Vím, že v zahraničí jsem to u někoho taky viděl, ale prostě jsem si řekl, že by to bylo fajn. Ale co je důležitý říct, tak nebude to jen taková normální výzva, že bych se nesměl zasmát, ale mám tu připravenou takovou speciální věc. A v podstatě to je to, že když se zasměju, tak aby mě ten smích přešel, tak si musím dát tady jeden citrůnek a... Ty vole. Já si jenom čuchnu a už se mi křiví pusa, takže úkolem téhle výzvy je vlastně se nezasmát a když se zasměju, tak si musím vzít jeden citron, aby mě ten smích přešel, aby nebyl takový usmívavý bocas jako jsem. Já se musím dát dokupy, protože ještě jak točím to video, tak mám takovou chuť se hrozně smát, jsem takový usmívavý, takže... Já se ještě omlouvám, že nebudu koukat do kamery, já budu koukat na monitor, protože samozřejmě webku mám nad monitorem a musím koukat na monitor, jak mi to bude hovadit ten obličej. Ale, ty vole, já se musím nějak uklidit, abych se nesmál. Ty vole, a to tam ještě nic nevidím, takže ježišmarja, to bude, ty vole. Ne. Tak klid. A jdeme na to. Obličej jako kámen. Nesmím se zasmát. Nejlepší by bylo, kdybych ten citron dneska nesměl žádnej. Nesmím se vůbec pousmát, jo? Jakmile se pousměju, jím citron. To bude zajímavý. Takový... No, tak to mi to moc nevydrželo, viděli jste sami, takže ty vole, já jsem si myslel, jak to bude snadný, ale jak ještě prostě točím to video, jak mi to všechno baví a no, musíme si dát citron, takže opravdu doufám, že mi věříte, je to nové citron, je to, tady mám ještě jeden celý, takže ten, když by nám náhodou nevyzbyl, tak můžeme jíst tenhle. No a jdeme na to a vůbec se mi do toho nechce, ale je možná pravda, že tím, jak to bude kyselý, tak se toho smíchu asi zbavím a pak už tady bude jenom brečet u těch vtipných deformací a... No, takže citron a... 1-0 pro citron. No ty krávo. Já teď dokonce ani nepotřebuju žádný deformace obličejem, či ten citron mě ten obličej zdeformuje sám. Oh. Dobře, ještě kousek. Oh. Yeah, slzy úplně. Ale teď už by mě ten smích snad mohl přejít. Jsem roztomilej. Co myslíte, holky? Že mi odpustíte ten druhý citron, co? Prosím. Ach jo. Ale by to asi nebyla sranda, kdybych se nesmál, ale... Ježíš, další citron a... Možná si tyhle oči můžu nechat a fakt mi to neodpustíte. OK. Jdeme na druhý citron, ale... Ježišmarja, Mě fakt pálí, štípe celá pusa a to je fakt hrozný. Takže druhý citron. Ty vole. To je fakt hrozný.
pecka. Ah, tak teď se fakt jako nechci zasmát, teď už fakt toho mám dost a fakt se nechci zasmát, tak... Ah, moje pusa. Dobrý, jdeme dál. V pohodě, to není vtipný, OK. To bylo skoro, nesměju se, jsem smutnej. Ty zuby. Tohle nejde se nesmát. Já myslel, jak s ním jeden, dva za celý to video. A já tyhle tady s ním celý ten talíř ještě budu muset dělat další, ne? Takže ale... Vůbec se mi do toho nechce. Já už fakt nemůžu. Já už fakt to asi nezvládnu. Takže jdeme na to. Bon appetit. Mně to přijde horší a horší. Já musím propít. Naštěstí jsem v lednici našel bubble tea od Bubbleji a já nevím, jestli to znáte, ale to je úplně nejlepší pití, protože to je vlastně takový čaj. Já myslím, že to spousta lidí jako ani nezná. Jsou v tom takovýhle jakože barevný kuličky a mají tam snad milion příchutí a je to fakt skvělý. Naštěstí moje záchrana od těch citronů, protože to je fakt prostě hrozný a já úplně, mě se i špatně mluví, jak to mám fakt v té puse, takže... Ježíš, to je taková záchrana. To je. Každopádně, pokud to někdo nezná, tak doporučuji vyzkoušet, protože to je úplně boží pití. Já na to teď hrozně ujíždím a Plzeňáci, pokud bydlíte v Plzni, tak doporučuji, protože já jsem to nevěděl. Bydlím kousek od Slovan a na Slovanech mají novou pobočku a já to vůbec jako nevěděl. Takže určitě je to asi na dalších třech místech v Plzni. Každopádně je to úplně boží a já to miluju. Nicméně pokračujeme, protože dneska to bude ještě ostrý. Já jsem se málem usmál, ale tohle je takový vyloženě mračící, jakože. Ne, já jsem si totiž vzpomněl, nebo myslel jsem na to, jak to vypadá jako Minecraft, prostě člověk jako... Tak má hlavu jak kostku. Ach jo, bože. Další citron, už jsem z něj tři, takže já tady čtvrtý kousek citronu. Ach jo, to byl zase nápad, ach jo. Pití. No jako nesvět jsem ho úplně celý, ale... Snad mi odpustíte. Už nebudem u konce, protože já už prostě nemůžu. Ne, ježišmarja, já se vždycky usměju a v tu chvíli se mi chce brečet, protože vždycky vím, co mě čeká, ale no, u tohohle prostě nejde se usmát, takový skřet. Ahoj, ještě takový úplně obří ramena, ne? Takový úplně obří ramena, taky špeku, taká hlava. Ahoj. Pomoc! To vypadá, jak kdybych měl vycpaný břicho něčím. V tom by bylo hrozně vtipný natočit celý video. Další citron, on tam teď nebude vidět. Počkejte, já ho tam nějak takhle, aby se zvětšil. Takhle. Jo, vidíte, citrony s peckou. Další citron, bon appetit. Jako určitě by byla výzva to celý dát bez pití, ale na to já si netroufám, to je fakt hrozně, mě prostě tečou slzy. To mám čelo jako blázen, to mám čelo jako... Ne! Bám se usmál, ale to se nepočítá. Já musím dejchat, protože to je... Ne! Já jsem se neusmál. Ah!
To je tak náročný, mě fakt štípe a pálí celá pusa. Zbývá mi poslední citron, ten největší, tady. Ten největší úplně citron, který jsem myslel, že ani si nedám. Jsem v klidu. Nesmíju se. Ahoj, zdraví všichni Minecraftáky a Minecraftáčky, a teď se můžu smát a vy to neuvidíte, Myslel jsem, že se tomu největšímu citronu vyhnu, ale bohužel, vím, že vy mi to přejete z největšího srdce. Já si dokážu vás představit, že vypadáte nějak takhle. Usmíj se. Poslední citron dneska, ten citron musím pořádně vychutnat, je pořádně macatej. Tyjo, to je skoro čtvrtka citronu, ne? No ne, pětina, šestina. Na zdraví. Každopádně já myslím, že už jsme to skoro dodělali, protože tady jsou už potom jenom takovýhle automatický nějaký bláznoviny, který... Ahoj. teď už je krásný na to, že se... že se můžu smát, protože už mám jenom tenhle citron a ten teda fakt načínat nechci, počkejte, tady je. Ten už fakt načínat nebudu, protože už bych to asi nezvládl, ale jenom to tady rychle projedeme, protože to je celkem vtipný a třeba toto by se hodilo do každého mýho normálního videa, takhle bych něco hrála. Takže, já do... Ježiš, co to má se zubama? To je jedovatý, a ty oči. I see you. Tak, to bude konec dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo a že vám nevadilo, že to nebylo žádný herní video, byla to jenom taková sranda navíc, takže doufám, že vás o nic nepřipravil, doufám, že vás to bavilo a doufám, že už nikdy já ani vy nebudete muset jíst citron, protože takhle samotný je naprosto hrozný a úplně nejhorší. A samozřejmě, pokud se vám video líbilo nebo chcete víc takovýchhle blbůstek s webkou nebo normálně vlogový blbůstky, tak mi určitě napište, můžeme takovýchhle challengeů klidně vymyslet víc. A já vám děkuju a uvidíme se u dalšího nějakého videa. Čau. Kašlu na všechno. Budu Lady Gaga. Čau.